Upřímně řečeno, mě to překvapilo, protože v současné době už u policie nepracuji, takže moje první otázka byla, jak vůbec show Jana Krause na mě přišla. Nemám tu představu a můžu vám říct, že jsem zvažovala, protože jsem vždycky ráda připravená. A tady a už nejsem, dejme tomu, tak pohotová, jako jsem byla dřív, ale doufám, že otázky, které mě pan Kraus bude pokládat, takže budou k věci a že se nedostanu do nějakého okamžiku, že bych se zarazila a nevěděla, podobně jako už se to několikrát účastníkům stalo. Zeptala bych se ho, jak se mu v naší republice líbí. Byla jsem trochu nervózní, ale teď se na rozhovor s panem Krausem velice těším.